Dobré ráno, dneska máme velikonoční pondělí, já se vám hlásím, ač jsem se rozhodla, že budu zase točit další vlog. Zastříhání prvního vlogu bylo docela náročné, já se omlouvám za to, jak mluvím, ale nevím, co se stalo, ale nemůžu mluvit, bolí mě úplně celý člověk. Včera jsem byla ještě cvičit, nestihla jsem to nahrát, protože se mi vybil telefon. A na ten včerejší den jsem si dala dvě horký vany, no a možná mi to asi dorazilo. Takže budu doufat, že se to spraví. Emička spinka, ale šla na disc golf, takže já jsem si dala něco málo na jídlo, protože mě ani nechutná jíst. Takže jak se Emča vyspí, tak dám Emičce oběd a pak půjdu možná ven. Zdravím po třech dnech. Už jsou relativně zdravá. Už mě trošku chutná i proto jsme se dneska rozhodli, že si budeme pro oběd, protože není čas vařit. A podle toho jste asi poznali, že chystáme Emičce oslavu. Mě to teď před chvilkou dorazilo a já nemám slov, to bodičko je tak nádherný a tak úžasný a dokonalý a nemám prostě slov. Je to prosím vás značka neboli firma rodinná. Mám live, pokud to čtu blbě, tak se omlouvám. Já vám to ještě tak hodím do popisku. Já nevím, co bych k tomu víc dodala. Mě tady jste ještě jiným zádama, ale prostě já jsem hezčí bodičko snad nikdy neviděla. A na těch stránkách mají tolik věcí i pro maminky trička. Já ještě plánuju si objednat pro sebe tričko, protože se potom chceme nafotit u našeho známého fotografa a myslím si, že to bude dokonalý a přesně tohle je můj styl, já prostě miluji boho styl. I v oblikání, i když někdy, nebo nejsou tady přizpůsobeny obchody, nebo není tam to, co bych já chtěla, ale tohle je prostě dokonalý a myslím si, že některé maminky mi dalo za pravdu, protože tohle je prostě úžasný a hlavně je to úplně jinačí, než když třeba nějaký dítě nebo maminka, když je dítě slaví první rok, tak většinou jsou takový tu one a jednička nebo něco podobného, ale tohle je prostě úžasný a já jsem z toho moje nadšená. A věřím, že až se zbudí Ali, tak bude z toho ještě víc hotový, protože přece jenom na těch hodkách na tom internetu je to prostě jinačí a v reálu. Já jako kdybych mohla, tak si to asi kopnu taky a budu to nosit. Já teda běžím rychle pro oběd, pak počkám, až se zbudí Emča, Ali a musíme nakoupit, vyzvednout dort, no. Když bude čas, tak vám to všechno natočím, tak se zatím mějte a ahoj. Krásné dobré ráno, dneska máme pondělí 12. je asi 9:30 a já se vám hlásím po víkendu. Měli jsme teda oslavu a na dvakrát, mi to bylo docela náročný. Já jsem si připravila klasicky ovesné vločky, mám tady kokosový malinový jogurt z Lidlu, veganský, nějaké ovoce, borůvky a mandle, kafičko, vodu. A Emička to tady už na mě kouká, takže se jdeme najít, pak půjdeme do obchodu. No a za ten zbytek dne vám to ještě si myslím docela dost natočím a chtěla bych ho ve středu vydat na YouTube, snad se vám to bude líbit a přibudou tam další dvě videa, tak já vám potom dám vědět, tak se zatím mějte hezky, pa.